Tak dobře, tak hodinku mi ještě a odlítám tohle. Už mi stejně zbyl jenom jeden loudálek na tebe. Jo, tak ho šetři. No, protože tenhle skončil tamhle směrem na Říp, co mi ho teď přines Honza, ten to nevydržel. Zalep to. Asi jo, člověče, že to možná zalepím, to bude řešení. Zalep to křídlo. Jo, neboj, za chvilku, to zaschne, než dojde k nejhoršímu. Co? Ten řídkej, ten. Ten na dom. Ježišmarja, je to možný. Tohle je přímo k naštvání. To blbec. Když jsem přebíral diplom, to jsi mě netočil, viď? Jsem neměl vyndanou kameru ještě. Zas to očvenkuje, ty jo. Teď nebude poznat, kdo to říkal. Ale toč, nebo se spleteš. Nevím, kolik mám. No vidíš, už je to tady. Se rozstyluješ a... Musíš to s citem poznat teď. S citem to bouchne. No, několik jich tam. Soutěž v Mnichovém Hradišti. Fouká silný vítr. Bude tady dnes diskusní kroužek. Já bych tak lítal. Taky. Tak roztáhni bundu, ale... Tak jednoho. To jsou hoffmanské kapky. Tohle to je takový... Že to je čím dál lepší. Ale k obědu, jaký to bude. To je citrus nebo jaký? Ten patent bys měl stočit. Pomerančový je už. Myslíš na to dřevěný uhlí, jo? Pětky došly. Mám jenom litr. Zdar! Soutěž v Mnichovém Hradišti. Nazdar bazar. Jediný problém je, že nemůžeme lítat. Televize. Co na televize? Česká! Máš nový letadlo, jo? Můžete lítat celá rodina. Takhle nahoru musíš. Nahoru. No. Řádně. Hezký přistání. Máš zabroušený pod trup. Vaďane, kde jsi to vzal? To jsi našel. To jsem našel. Dobrý, Ale nech si toho. Nevím, to není adresa nikde. No tak si to podepíš. Já teď kurva nevím, kde se zoomuje, jo. Podívej se a hned vidíš to zrát.
celou dobu jsem to. Ale hned dělá dokumenty, jo. Jako musí to být dokumentovat. Náš Martinek do školy přeci nepůjde dělat někde. No prostě já jsem s ním nehla. Ten starší, ten šel, ten si udělal půl roku na lince, na burze práce si našel krásný místo, je spokojený, dělá přes počítače. Je o to, že už pak má nějakou praxi. No. To člověk musí začít někde, aby se trošku otrkal, dostane praxi, pak už to třeba jde. Tenhle prostě ale ne, jak- ten tam nepůjde. tak- Nakonec si sám vlastně přes internet našel takový policajt. A je jako správce jeho teda je počítače, jako dost, je to bere, se to umí. A je spokojený, on sice nemá tolik peněz, tak tam už teďka to budou 2 roky, co nastoupil v Kypru. Takže on má těch 10, protože zase něco dělali na celý ten obvod, tak to jo. Ale on je spokojený, on si tam anebo tam bude jenom ten malej pičku dát, že? A jako jo, počítá s tím, ale má právě kolik let, tam dostupne. Tady No někde. jasně, no. Pokud nemají lepšího, tak nebudou vyjadřovat. A jako jo, asi Máš stabilizátor v obrazu? on nesloví klasicky, v civilu, dostává předtím vlastně na oblečení taky, v civilu nemá služby nikde žádný takový, to je výjimečně, že řekne se musím být na telefonu, protože když začal třeba ten terorismus a takový, že jo, tak když by potřebovali nějaké spojení přes tyhle ty počítače a přes tyhle Jasně, no, tak a nebo když zavolají, když někde na služebně něco vypadne, tak zavolají, potřebuju, aby šel. přijedou si pro ty zvenátek třeba, jo, zase ho odvezou. Takže jako jo, je spokojený, v pořádku. Já jsem právě chtěl tak... Netaktizuj, nemáme baterky. Říkám, ten vlastně v říjnu přišel z vojny, do teďka nedělá. Dneska vlastně teoreticky nastoupil prvně. Ale Já ti on držím chtěl dělat palce. závozníka takovýhle. A říkali, že jsi blbej. No. Máš podporu, zkus k těm policajtům, když to bude. Oni mají jistota si vystátní, veškerý případky, rozumný platy. A No, nikdy oni se... to budou těm policajtům teďka zvedat. Přesně tak, nikdy se špatně mít nebudou, jako vždycky to bude. A Policajti a vojáci. kde dělá zítra? Ten si hodně Do práce. přinesi. Průběh do práce. Přišel, nikdo nechtěl být, a Bez praxe. má nějaká má školu, bez praxe nemáš nevíš, jak to 3 měsíce řešil, že bude myslím, že po 50 metrech tvrdě. Teďka v roku, když byli tam třísky do pořádku, v kameře vidět. Říkal, třísky v roku, konečně pořádně lítat. Velký letadla, hodně třísky. Člověče, Je už netoč. Tak uhni, ať je u toho patentu, ne? hodně. Ale změř to schválně. Jak se to měří? Nebo Jestli 6, tak budu lítat. 16, co dá? 6 je určitě. 16. Když to měří v autě. Co to, že mám upravit? Tak druhý rok Šimetka utekl do Německa. Ani neměl kdo víc nebo tak vůbec, no. Já jsem to Oličku nešel, jsem takovou averzi k němu. Tak jsem vlastně k němu nešel stát. Tak jsem stál u jiných, nebo takhle jsem to zkoušel různě, asi 3 jsem vystřídal postupně, ale
73 a 70, když měl narozeniny, tak jsem mu to tenkrát řekl, vy jste mě nechtěla celý roky, tak jsme si to vysvětlili, ten problém. Po letech jsme si to vysvětlili. Jak tobě byla, viď? Ale to není taková křivda, ale jako on potom mě lákal do klubu, jako že bych chtěla, abych k němu tohleto a takhle různě. A já říkám, no vy jste mě nechtěla začátku a teďka ne. To on si nepamatoval ani, že jsme tam byli hodinu, jo, jak to bylo. Jo, a pak jako měl o mě zájem a já jsem jako smazal jedné ve škole a tam. To není pravda, dneska říkal, že byl v 45. na tom skautském. No, to byl na skautském táboře, teda jsme dneska přes ten. Tomáš, ten je od přírody chytá dobře, jo. Akorát, že teď je v takovým věku, že má jiný zájmy, nějakou jaký tam má, takovýhle. A to se všechno vystříbří. Já jsem taky stavěl ve školních letech furt, a když přišla taková ta puberta, no, tak od 16 do 20 jsem prostě chodil za ženskýma, nelítal jsem, pak jsem se oženil a zase lítám. To mluví Formánek. A ty Rudo jak? Ale taky už to není. Ale my jako v tom klubu, jako to jsme lítali, jsme dvě auta na soutěži a ty informace si předáváme, lítáme celou pěkně stejně. A přední Rudovi jako ty se objeví a lítáš na jít a vykoukáme. Že já to mám zase tak těžký, že prostě já třeba, že jste mi pomohli, jo, že jste mi ukázali ty začátky, prostě to jako, bez vás bych si jezdí na to tě okoukat, stát. Bez vás bych to nedělal. A jo, viděl jsem vás z lavice, viděl jsem ty věci. 13 je to je to vyšlo. Ale pak koukáme taky, jo. A zase špekulujeme, proč ti to lítá líp, a zase špekulujeme, že to zlepšit. To trvá zase rok vývoje, než se zase doženem, a zase špekuluješ ty, proč to tak dopadne, zase a takhle se Kdyby mě mamka viděla, ta by měla ze mě takovou radost. Ta by vyřvala. Já vím, jo. Pane, co to bude? Pětku si dáte. Pětku si dáte. No, přesně. Přijďte. Koleček si dáte. A to někdy máš den, hele, že prostě na to šáš, tak se ti podaří, jo. A někdy zase máš den, že prostě ti nejde vůbec nic, jo. No. Tady jsem to pak opustil už, ty prostory, ale právě si můžu pamatovat, jestli už tady ta Rambej mám vem, že v tom 63. tady ještě nebyla. Jako, že to, předtím to byla jen travnatá plocha, no, tady to bylo normálně. To nebude vědět, ne, když se zeptáte, to teď postavili. Nemáš štěstí. Ale tady to mění. Jo, no, on si to možná vůbec neví. To by se zjistilo třeba v někém hradišti, na tom, jo, v archivu na geodézii nebo tohle, tam by se to mohlo zjistit, jo. Jinak to bylo, proto tady dělali, tady přistávali tryskáči, proto jsou tady ty protihruntový zábrany a tak dále, jo. Potom to bylo... To my jsme zažili, mohlo být na konci 80. let, tady byli vrtulníky. No, to bylo peklo, to bylo hrozné. To je kravál. Těch bojových vrtulníků. Samý bylo tam na Slovensku, tam byli na tom, na stíhači. Tady jsem já už. Paňský Bystrice, tam lítali furt, když jsem
lágroval, tak Honza malej, a ten normálně ten se bál toho, hrozně se toho bál. Jo, slyšet, jak je rovně. No a to na baráky. I ze šňůrou to koukám prostě. A letěla s dukem i s tím A když A3 koulá, jo, tak to není na Holoči dneska je molíta, tak si pojedeme krásně. Dáme si túru, ne? To musí jít neděje. I když nechci to přetecházet. Možná dneska se zrovna rozbije. Měli tady židle, jak táhnou letadla. najdu tu správnou výšku. Letilo na papír s sebou vozí. Telefon. Ruchový mikrofon. Ne, to jsou zkroušený přihlášení. Já se to dostávám. Ivo, co to za činnost? Natahování šňůry. Na kterým konci budeš? Já na tom druhý, možná. Nevím, jestli to bude daná důvěra teda, jo? Někomu ujít pytlík. Držte si pytlíky. Držte si pytlíky. No, tam grábí. Jdeš na věc? Jistě. Tak si já vydám taky teda, kvůli vám tady jedu, protože takhle by to nešlo. No a další věc, zavanej. Nakonec budeme mít tam všichni. Jenom táta, teď. Já Ruda vyndal P30, jo. No, jsou to blázni. No. Vítr 15. Pavle, ty chrťte jeden. Chce taktizovat právě. Mám to jasný. Moment. On je tamhle, jo. Musí jít doleva. Musí, tadyhle jak je konec toho. Ale můžete s A1 vyrazit. Betonový, tak Kde je teďka? No jo, on se nám schoval. Ty jsi za těma betonama určitě, Pavle, skovanej. Je daleko za betonama. 600. Teď jsi na runway, jo? Zeptej se ho, jestli nás vidí. vidí, teď ho je Já už ho vidím, teď vidím Pavla. Teď. Ještě uvidíme. No tak jsi hrozně moc vlevo, musíš jít hodně doprava, hodně. Takových 200-300 metrů doprava musíš jít. Ty taky. Ahoj, počkej, tak ale doprava, jako když se dívá na nás, Musí tam, kam? musí tam, Tam. tam musí jít, no. No, takže Pavle, když se podíváš na nás, tak doprava. A když půjdeš po směru větru, tak doleva. Ne, Furt běž 200-300 metrů. Vidíte někdo Pavla? vidím ho, já ho vidím. Ať jde furt tím směrem, co jde. Musí. Počkáme, v tom případě si jdu dát napřed Gusta. Já myslím s natočeným svazkem. Honziku, budeme potřebovat dalekohled. A nebo si pojď sem tady hledat. Já tu vlice jde pro světičku, vidíte, jak zlaté
Náčelník otočit. Náčelník otočit, obličej. Já budu dneska hvězda v večerních novinách ve Vansdorfu. No dneska ne, ale příštích 20 let. No. Ale musíme udělat. No, musíme udělat nějakou slezinu. Sever proti jihu. Taky hlídat se až týčeta. Tak to zašlápí do hlíny. Do tmy se doma. Ty jsi tam dal baterku zase. No, zase ty hledy natáčí. Člověk bude za páska, ona nasteglovaná. 9 odešel na studio Žirafa a kamarád v televizi dávali a oni je sportovní odpoledne se nám vrátil. Po 4 hodinách běhu. Teď už se mě tohle toho ztratilo ve vzduchu, jsem neviděl, teď už ho najdu ani když budu házet. Teď už ho tam máme. Záklon. Záklon. Nech mě nadechnout. Holubičku. Teď. No, a jde mu to, zkušenej. A to bylo lepší to vejde. A to se to bude líbit. Bylo to, jestli tohle toho najdu. O to nejde, ale 3 hodiny hledání, to je umí hledat. 3 hodiny hledání a je tady. Je fakt těžké. Má rozum. Chcete jíst studenou? Je to náročný na tom voradě. Tam jsou brambory a... Ale večer to přestane foukat. Tati, veme si stopky. Jsem ho teď na cestě po druhý pounu takhle. Už to bylo narušený. Jsi natočený, Láďo? Co? Jsi natočený. Jsem natočený, já jsem natočený, já čekám. No, takže zařvi na časovní výčetko, to možná. Počkej, zařvi, to já zařvu až. Já poletím stejně jenom na kratší den. Doufám, že máš stabilizátor obrazu. Nemám. Fajn. Stabilizuj to sám. Tohle na tu vrtuli úplně divočelo. A ještě jsem nezabil pořádně. Takže já jdu na tu opravu. Měříte někdo? Jo, mě to je vejška, to je Teďka půjde. Já se bojím, aby běhli. Pavel Hodík tam 2, ty dotáhla se s tím. bylo, to bych musel to jedno nachystat a... Už máme chleba. Jsem jedno rozpěl a musím nějak dotočit. My jsme je odzbrojili. Z Vansdorfa to je chleba, dobrý. Chleb habak. Tady je rohlíky namazaný. To je přímo domů. To je přímo domů. Tady je rodina, tady pomůže. Děnku, vem si to. Máš stopky? Mám tebe, jo. Ty nejsi časoměřič. Chcete letět? Jasně, Tati, jsem připraven. stopky máš. Ten poletí, když to neumí. Jo, tak můžete. Já jdu někam zapálit. Tady má Jana Doutná gořet, ne? Ani dal kameru, že? No to je dobrý, tak teď máš díru v tašce. Naštěstí dělala díru do podlahy. Nechci ho tady ležet, já půjdu hned za tebou. Hoří to. No jasně. Žlutce je dobrá. Měříte fakt? Já ho budu sledovat. Jouča.
Tohle je se salámem, to je jak tombola. Končí. Ne. Tyhle, tomu už nenaleje, tady se nám nevrátí. V autě nemám, ale mám určitě stejně. A potřebuji spíš časoměřiče. Ale běžet se nám už nevrátí, tyhle. Ať to musí zase. Je dobrý nerušit se, furt se nerušit. Super, já mám mašku. Dobrý. Jo, jsi nalil do klína. Dobrý, tak. A zoomuju teďka. Počkej, ještě chvilku. No tamhle, k tomu. Děkuji. Ke keříčku. Není to málo? Tamhle ke keříčku. Já mám radost, když to ubejvá. Keříčku tamhle dí. Už to pustil. Na horizont. Já mám radost, když to ubejvá. Děkuju. Jde pak. Tyhle závody. Na první výkonnostní. To není. Mikulášovická liga. Poslední dvoukolo. Nevyhodil na to. To jste takový těžký náhody, že budu to možný Teda jak houpal, tak ještě tak 2 houp. Yes! To je blbec! Pozor, Pepu! To je jak bumerang, Pepo, přesně do ruky. Zdenku, v tom případě musím letět ještě 1 let. Jdeme na 4. Míša, musíš trošku čekat. Tak uvidíme, co to bude. Chtěl trošku náklon. Ale nepřejde.